schválně. Dneska to bude ten poslední. Těsně. Těsně. Dneska nemám absolutně, ale jako absolutně žádný plán. Jenom vím, že se chci trošku vyzenovat. A je krásný sluníčko, krásně svítí, takže prostě vyrážíme ven, jdeme a uvidíme, kam nás dnes zanesou. Sluníčko. Sluníčko. Dneska jsem zůstala docela dlouho v posteli, už 11. A jsem se zbudila 7 a takhle jsem se jenom koukla na ten budík a říkám si, no tak to asi ne. Zase jsem usla, bylo 8, říkám si, no tak ještě chvilku a najednou bylo 9:30. Tak to jsme přešli úplně akorát, úplně akorát. Good, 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 good. Já mám hroznou žízeň, takže si jdeme tady skočit něco pro pitíčko. Dobrý čajda. Čajík vypitej a než se vydáme dál na cestu, tak to ještě tady vyhodíme. A jdeme. A teď ten pán tady celou dobu opravuje kolo. A vůbec mu to nejde. Pokud sledujete moje vlogy už další dobu, tak víte, že tamhle ta cesta vede k Meijingu a zároveň, že se nám tam stal takový ten trapas, pamatujete? Nádhera. Tak Mononoke tady. Tak, prosím vás, my jdeme tamhle rovně a doprava, ale pokud chcete zažít trapas, tak stačí zajít tady doleva, anebo na jeden ze starších vlogů. Takže tamhle trapasy, tamhle zeny. To se mi hrozně na Tokiu líbí, protože jsme fakt v centru. Jste tady v totálním zenovém chrámu a zase vyjdete a je tam blikačka a všechny možné blbosti. Hustý. A prostě i v zenovém chrámu tady potkáte lolitky. Tady si klasicky můžete koupit Emma destičku anebo Omikuji, to už se ani nemusím vysvětlovat. Tady je napsaný Omikuji. Pan si stoupil úplně přesně, se mi zarámoval. Většinou si tady pořizuju Emma destičku, ale dneska to nějak necítím, tak to dělat nebudu a Omikuji si dělám na jiném místě, ale půjdeme se pomodlit a potom zase vyrazíme dál. Pomodlit se budeme tamhle, hodíte tam penízek, pomodlíte se, ukloníte se a je to. Tady mám peníze a ideální jsou ty s tou dírou. Tohle je 50 jen,
Ještě s dírou je 5 jen a 5 přináší štěstí, takže 5 jen nemáme, tak to bude 50 jen. A tak si říkám, protože jste tady se mnou, tak si něco přejte a hodíme to tam společně jako naše přání. Tak jo, jdeme si něco přát. No, jsem to pokazila, špatně jsem se uklonila, to je špatný moment, ale snad mi to božstvo odpustí, přece jenom trošku jsem vyšla ze cviku. I Mr. Modlič se občas utne. I Mr. Modlič se občas špatně ukloní. Tak jo, vyrážíme dál. února 17. A tady jsme dělali na Instagram takovou moji první fotku minulej rok. Tady si to můžete přečíst i v angličtině. Aha, zrada. To mně přijde, že celý Japonsko se jako v únoru rozhodlo, nebo celý Tokio se rozhodlo, že v únoru prostě přestaví všechno, co může. A dobře, tak jdeme tady. Tak už jsme na tom místě, kam bychom přišli, kdybychom to neobcházeli. Očividně to nějak opravujou. Takže tak. A tady si tady ještě tak můžete pauznout, kdybyste si o tom chtěli něco přečíst. A nebo si tady můžete vzít pamflet domů sebou. Napadlo mě, že jsme mohli zajet na Asakusu. Tam jsme spolu taky byli, protože jsem byla taková rozchrámíkovaná. Ale potom jsem si řekla, že zůstanu u původního plánu, protože Asakusa je docela daleko odsud. A jdeme se potom projít takovýma těma mýma chrámíkama. Je dneska hrozně hezky, tak jsem si říkala, že bychom mohli prostě projít různý hezký uličky. No. Takže tak, ale samozřejmě plány se zase klasicky můžou změnit. A doufám, že oceňujete tuto krásnou tradiční bílou stěnu. Stále nepokořený folklore. Tohle jsou prostě uličky, které miluju. Takovýhle ty krásný domy, které vypadají jako, že nejsou japonský, ale vlastně je to strašně japonský. Tak tohle zatím považuji za největší moudro, který jsme potkali. Já se omlouvám, jo, ale třeba takovýhle blbost mě úplně dostávají, když je to jako six, ale je tady ta díra a je to jakože six. Krásný, krásný. Čokoládka, hotel čokoládka. Kokoro. No nic. Výborný ten pán, co jde za mnou. Autíčko. A tady ten domeček. Ach jo, to je taková krása. Já se dneska rozplývám i prostě nad kuželem. Ty barvy? Ok, tak dnešní epizoda bude opravdu já rozplývající se nad dlažební kostkou. Ježišmarja, to je všechno tak strašně... Oh, krásný. Nepřipomíná to někomu Squid Game? Tak, aby jsme asi šli. Takže bychom si tady koupili dům. Nejdřív ho pronajímali, ale očividně už se i prodává. Nemám moc tušení, kam jdeme. Prostě chodím uličkama. A začalo být vedro, takže
jsem si dala čepici do tašky. Takže mám radost, teplo. Jinak původní plán bylo dojít na Shibuyu a dát si tam smážo, protože jsem zjistila, že ty naše tempurárny jsou teda nakonec ještě nějaký zůstaly, ale všechny na Shinjuku prostě nejsou, asi jsme je vyjedli. A nejbližší je teda ty na Shibuye. No ale protože jsem se najednou tady začala trajdat, tak už jsme od Shibuyu docela daleko, tak uvidíme, kam dojdem. Ale věřím tomu, že smážo v jakýkoliv formě si nás najde. Při nejhorším to naštěstí vždycky zachraňuje nějaký 7-Eleven nebo Family Mart. Oh. Krásný, krásný. No takže tak. Došla jsem tady k nějakému Oval Plaza. Věřím tomu, že tady bude nějaký jídlo. Vidím tady mekáč a různý blbosti, takže jdeme tady. Něco tady určitě objevíme. A tamhle je nějaký plánek, tak se podíváme. Tak to je jasný. Udonek. Ten najdeme kde. My jsme tady. Takže rovně doprava. Ty kráso. To je docela brutální fronta. Na udonek se prostě čeká. Tak jaký si dáme udonek? Tenhle je hodně smáže udonek. Přemýšlím, jestli si dám kake udon nebo bukkake udon. Vysprostějáci. Hrozný s váma, hrozný. Už se blížíme. A jak jsem říkala, smáže se nás samozřejmě našlo. Přemýšlím nad tímhle. Menší katsu. A nebo nad kashiwa. V rámci zkoušení nových věcí jsem se rozhodla pro jiný smáže než obvykle. Normálně si beru to, co se teď bere pán. Nebo tohle, to je brambora, ale vyzkoušíme tohle. Tak takhle to vypadá a musím vám říct, že jsem sama velmi zvědavá. A tady skoro nikdo není. Nejvíc jsem zvědavá na to maso, co jsem si vzala, nebo na to smážo. To je vůbec nevím, co to je. Vypadá to na omelety. Jo. Taková kroketa. Ne kropeta, karboš. Tak já si jdu užít. Musím vám říct, že tohle bylo moc dobrý. Ten karboš byl, nevím z jakého masa, asi vepřový, a byly tam kousky cibule, jakoby, zamíchaný. Osmažený, takový burger vlastně, osmažený. Nudle výborné. Marugame se jmenuje známý tím, že ty nudle má moči-moči, což znamená takový žvejkavý. No a to je přesně ono. A bukkake znamená, že tam je jenom trošku jakoby potřísněný, I know, potřísněný tou omáčkou. Výborný, výborný. Na tom se pochutíme. Tak jdem dál. Tohle odneseme a vyrazíme. A opět brutálně potřebuji čůrat, tak to taky musíme teď zvládnout. A ještě jednou pro všechny, co mi říkají, že mám velký porce. Tohle porce týpka vedle mě, jo? Just saying. Tak, napapaná.
Tady jsme byli dole na tom udonku a vyrážíme někam dál. Akorát se zatáhlo sluníčko, ale pořád je hezky. Došla jsem k nějaké univerzitě. United Nation University. Dobrá budova. Já prostě miluju, já vím, že to říkám tisíckrát, ale tady ty baráčky, prostě tamhle ta betonová stěrka, nebo co to je, nevím, jestli to je betonová stěrka, ale zní to jako, že jo. Tak prostě tady ty šedivý domy, krychličky, krásný. Krásný, krásný. Kolik Japonců je potřeba na přidělání cedule? A mimochodem na té ceduli je takováhle kočka. Každopádně tamhle kluci dělají tu ceduli a tamhle je Miyashita Park. S nějakým úplně omylem dostala se. No tak, co už. Když jsme tady, tak se půjdeme podívat do té Miyashity. OK. Po schodoch. No jo, víte, kde to jsme. Miyashita Soft Cream a já pořád mám tu nálepku na telefonu. Nejlepší zmrzla. Naproti zmrzlinárně je tady tenhle obchod, který mě vede k tomu, že jsem si včera nekoupila ten sešit, co jsem chtěla. Tohle jenom ukazuje, jak Japonci jsou skvělí v tom. To je úplně pro moji kámošku. Rámen. A karečko, to je hned já. Ale já jsem spíš asi tohle. Toast. Gyoza. Udon. Tonkatsu. Jdem to zkontrolovat ještě tady nahoře, jenom jsem chtěla říct, že je strašně zajímavý, jak Japonci vlastně pořád dost jedou papír a tušku, i přesto jak moderní země to je, ale jako co se týče byrokracie, tak digitalizace státu je úplně jako nulová. Jakože my říkáme, že my Češi a digitalizace státu je úplně hrozná, tak Japonci vůbec, co není na papíře, jako jak kdyby to nebylo. Zase vysvětlo sluníčka. Fotoshooting. Potřeba vyfotit. Tak. Jo, jsou tam skejťáci. Prostě tak krásné místo. Top. Docela feeluju tady pána vlevo. Tady taky nějaký cizince. Nějakého hrozně vysokého pána. A nějakého staršího pána. To budou nějaký basketáci možná. A nefotí, pán je točí na tablet. Co to dělají? Ježiš, to je taky hrozně vysoký Japonec. Tak je zase vedro, tak já nevím, potřebovala bych nějakou čepičku, která bude tak jako akorát. Ale je to krásný, krásný. Myslím, jestli se tady nedá kávičku. Nebo vlastně teď ten nový drinčík. Schválně, jestli tady bude reklama. Není. Starbucks. A mimochodem to je přesně Japonsko. Že jako ty lidi vůbec nebojí nechat věci. Největším průchodňáku. Ale tamhle jdou ty dva cizinci. To bylo krásný.
tak jdeme dálej, jdeme dálej. No každopádně potom jsme se potkali s tím cizincem, jakože jsme šli proti sobě, že jo? A prostě já, když v Čechách vidím Japonce, tak mám hroznou chuť za nima jako jít a začít se s nima povídat. A tady to mám zase s cizincema. No a teď jsme jako šli a ty jsi se jako podívala na sebe a já jsem nechtěla být trapná. A jako, nevím, proč jsem se na ně třeba jako takhle nepodívala, ale já jsem udělala něco jako... Prostě... Jestli, že ten člověk za mnou potom nepřijde, nebo se tím baví, když se na něj koupnu jako stylem. Jsi normální, kámo. Tak ty moko. Proč jsem taková? První káva dne. V Japonsku vždycky úplně snížím příjem kofeinu. Nebo možná ne, protože piju hodně čaju, ale moc tady nepiju kafe. Musím si koupit nějaký na ráno. To mi tedy škodí. To teplá káva. No a musím vám předěmat zase strašnou chuť na drajek. No. Úplně jako konstantní chutě na té výbance s fazolama. Úplně jako by mohla dělat jenom snídeně, oběd, večeře to. Nevím proč. Asi to v Čechách není. No, a jinak. Jinak nevím, co je to krásný den. Nějak mi došlo, že... A ani mi to nedošlo, spíš si zase to naším všimám těch maličkostí. No nic. Tady dali kávu a potřebujeme sem stationery. Tak jsme došli sem a moje nejoblíbenější je tahle a 0,5, takže jsem si ji vzala a ještě si asi tady vezmu nějaký ten sešítek. Líbí se mi tenhle, ale ten je linkovaný a já chci nelinkovaný, ale myslím si, že nemají tuhle velikost nelinkovanou. Nejmenší jsem našla tenhle nelinkovaný, tak nevadí. Do kabelky se snad furt vejde. Jelikož tohle točím ještě předtím, než jsem vydala vlog, kde se ptám, jestli chcete prohlídku, tak se omlouvám, protože ještě nevím, jestli chcete, ale jestli chcete, tak ji uděláme. Tak a teď jdeme zase zpátky na hotýlek a vezmeme to zase přes Yoyogi Parčík. Takže takový je plán a potom zase uvidíme krok po kroku. A pojedeme metříčkem. Zase tu jednu stanici. Trapas. Jednu stanici, to mohla v klidu dojít, hrozný. Mm.
za tajaky, tamhle v tajakárně. Tady tajaky. Co? Tebe si beru sebou. Tak, se mnou je levnou nakoupeno, nesu si drajaky a čajíček a jdeme na siestičku na chvilku do hotýlku. To zajímalo by mě, kolik lívanců za pobyt s ním tady. Jdeme. Teď jsem to netočila, protože jsem měla plný ruce a chtěla jsem mačkat čudlík, ale hra Tref se výtah. Mám další bod. Trefila jsem se. Tak, právě jsem přišla domů, umyla jsem si ruce, vždycky jako první věc, co dělám, je, že si musím dát vlasy do drdolu, jak mě otravujou, ale máme tady drajaky, na který se fakt těším. Upřímně, zcela upřímně, bych si nejradši dala tohle, ale zároveň mám takový blbý pocit, že bych snědla 4 lívance k svačině. Takže si místo toho dám vlastně, ono na tom nejhorší je, že tady ty 4 jsou takový jako lehký, ale tady ten, jak tam jsou ty fazole a šlehačka, tak ve finále tohle je větší prasárna než sníž 4 lívance, ale pocitově máme pocit, že jsme si dali jenom 2. Tak. Takže jdeme na to, protože já jsem zvědavá, dřív jsem v 7-11 tady ten snídala nejradši, potom ho zrušili a teď ho očividně dali zpátky a jak víte, jak snídám tamten, mám vynesený koš, tak vám nemůžu ukázat, ten, jakový ten, který znáte prostě z mojí snídaní, tak je takovej lehčí, menší a je jakoby mnohem levnější, jo, takže jsem zvědavá, jak tenhle Fuatodora Cbun hot tokéky bude chutnat. Jdeme na to. Ještě teda takhle vám ukážu detailíček. No. Jdem to otevřít. Tak jsem zvědala, jestli to bude jako ten předtím. Stejně dobrý. Ale teda je pěkně napichovaný. Ukážu vám to zblízka. Hezký. OK, tak jdeme na to. Mňam. Wow. Mňam. Ty brďo. Nevím, jestli to vidíte, ale jsou tam fakt jako kousky těch fazolí. Výborný. Ty brďo. Ano. Za mě ano. Asi tam dáme radši časozběr. Já nemám slov. Tohle bylo úplně delikátní. Horší je, že je to tak jakoby nadýchaný, že máte pocit, že se vám to jako rozplene v té buze, že vůbec nic nejíte. Nebo jako, chápete? Mňam. Mňam. No. Kalorie nechceme vidět. To bylo super. Mňam. Ještě tady máme čajík. To bylo cool. No nic. Já se tady na chvilku ještě odpočinu, dám si nabíjet telefonek a pak ještě někam vyrazíme. Zatím. Vždycky jsem se tady zasekla, ale venku je ještě pořád hezky, tak jdeme tady projít Shinjuku.
Tak, jdeme zkusit jít do toho obchodu, jak minule byl zavřený, protože já jsem si chtěla koupit to tričko, ale minule paní říkala, že už je poslední, takže trošku pochybuju, že tam bude. To triko, co jsem chtěla, už mají jenom v šedý barvě, tak nevím. A teď už na mě vypadá trošku jak pížo. Páně, v Japonsku je teď docela nový trend, a to dávání si korálků na boty. Vypadá to takhle. Prodávají různý druhy. Japonci nevymyslej, opravdu. Mám úplně úlet na šperky teď. Protože jsem si žádný nevzala, zapomněla jsem samozřejmě. A potřebuju nějaký pořídit. Tak přemýšlím nad Véčou. Tohle je jedna z variant. Vlastně máte takhle rejži. Na ní máte nějaký topinky, trošku takový pokéčko a potom si to zalijete čajem a máte z toho polívku. Neříkejte dvakrát. Na Japoncích líbí, že si prostě sami sobě dělají radost. Paní má obří tašku Dior a prostě... Všichni Japonci to dělají. Dělají si prostě radost. To je top. A pak tamhle je paní, co zpívá Hare Krishna. Vedle v 7-Eleven sice mají slevy na ty onigiri, ale upřímně mám chuť něco teplýho, tak jsem si vybrala tohle. Oni mi to tu i ohřejou. Tak, nesu si večeřičku. Přemýšlela jsem, že půjdu někam do restaurace, protože ono to vyjde cenově docela stejně, jako když si to koupíte takhle v kombini. Ale chci sednout doma a chci si pustit Survivor. Takže tak. A teď mažu domů rychlostí světla, protože tu mám teploučky a chci to mít. Let's go, let's go. To tam mám ohřátý. Nevýhoda vysokých pater je, že to prostě trvá. Let's go, let's go. Survivor. To je moje oblíbená kratochvíle. Jíst a koukat se na ně, jak trpí. OK, tak máme to tady připravený. Doufám, že to bude ještě teplý a já se jdu na to vrhnout. A tady? Survivor. Tak, nevím co dřív, jestli Survivora připravovat nebo otevírat jídlo. Tak, každopádně tady máme omáčku, tady. Ještě jsem si koupila majonézu, protože dost častokrát mi tam zbyde ta rejže a ačkoliv japonská rejže je dobrá i samotná, tak s majonézou je prostě ještě lepší. Život s majonézou je obecně lepší, takže... Tak... Masíčko, kimči, špenát, mojaši, rejže, tady už mám připravenýho Survivora, takže jdeme na to. Ještě to teda společně můžeme ochutnat. Tady je to maso. Ty vogo, jako myslela jsem si, že to bude dobrý, ale... Cože? Tlustý maso. Jako hodně tučný. Do toho tam je taková sladkokyselá. To bude asi teriyaki možná a kimchi. Za mě ano. No tak já si to jdu užít. Jdu se koukat na Survivora a ještě se asi přihlásím. To je fakt moc dobrý. Fakt. Mega. No ty vogo, tohle bylo teda velký překvapení. Zbombila jsem to teda ještě majonézou, koukám tady na toho Survivora a jdu se dívat dál. Ale tohle, moc dobrý. Teď to chci ještě nějakou tečičku. No, bylo to fakt dobrý, opravdu, ale mám ještě na něco chuť a mám chuť na slaný, což se u mě moc často nevidí, takže se jdu ještě oblíknout, ještě si jdu pro něco skočit. No nic, tak jdeme. Nenažranec. Tak jaký výtah myslíte? Dám vám chvilku na rozmyšlenou. Ah, tak to jsem netypovala.
teď se tady měnilo stráž za mnou a bylo to hrozně hezký. Oni se prostě, no měnili se prostě, jak kdyby se měnila hradní stráž. Úplně se sami sobě uklonili, no krásně. A já jdu tamhle do Family Martu a budu doufat, že tam budou ještě ty onikry za 50 jen. Co bude paní? Asi vezmu tohle. Tak nakonec jsem vybrala fried chicken mayonnaise. Takže jsem zpět. Vzala jsem si teda fried chicken mayonnaise a jdem se tím dopapat. Ale nejhorší na tom je, že potom budeme chtít sladkou tečku. To je do nekonečna a jdem se pustit toho Survivora. Říkala jsem to. Já jsem snědla donaty, čokoládu, tady to byla ta večeře a teď si ještě dávám cheesecake, protože nevím. Prostě dneska velký hlad, no. Co se dá dělat? To je celý. A tohle je drama. Ještě dobrý. No nic. Já se jdu dál koukat a uvidíme se zase pak. Jsem se stihla ještě umýt a vyfoukat vlasy, sestříhat vlog, dokoukat Survivora a ještě už je po půl jedný a ještě hoďku budu muset počkat, než se to exportuje. Takže jsem potřebovala spoustu energie, takže tady byla ta večeře, onigiri, potom jsem snědla balení čokolád, balení donutů a završila jsem to teda tím cheesecakem, no. Takže tak, jo a ještě jsem si dala tady matcha latte. Takže já teď už budu jenom čekat. A vám přeju krásnou dobrou. Pa!